Ahoj, zdravím vás všechny. Dnes bych vás chtěla seznámit s tím, jak probíhá terapie pomocí metody EFT u dětí. Rodiče se na mě často obracejí s dotazy, zda je tato terapie pro děti vhodná, při jakých potížích je možné s dětmi přijít, od jakého věku, zda mohou být oni jako rodiče u terapie přítomní a celkově jak ta terapie vůbec probíhá. Dokonce jsem měla dotaz, zda je terapie možná i online, tak ano, ale ne u dětí. U dětí potřebují jistou interakci a fyzickou účast. Mezi nejčastější potíže, se kterými dětmi přicházejí, tak bývá například noční pomočování, noční děsy, různá traumata, problémy ve škole se spolužáky, s učiteli, šikana a největší spektrum bývají strachy. Strach třeba hrát na koncertě na klavír, strach z bouřky, strach vystupovat před všemi a opravdu to je široké spektrum těch strachů a EFT je dokáže vyřešit. Pro ty, kdo mě neznáte, jmenuji se Lenka Kubaštová a jsem terapeutem energetické psychologie, zaměřuji se na metodu EFT a působím v Jihlavě. S dětmi pracuji obvykle až od věku 4 a 5 let, protože potřebuji, aby ty děti rozuměly tomu, na co se jich ptám a dokázaly mi adekvátně odpovídat. U těch mladších dětí to bývá velmi těžké a složité. A ty 4leté děti nebo 5leté už to zvládají velmi dobře. Děti ve věku například 10 let, tak s těmi pracuji podobně jako s dospělými, ale samozřejmě zohledňuji jejich věk, jejich tempo a to, jak se zrovna cítí. Když chtějí pauzu, uděláme pauzu, mezi tím si i povídáme, aby ta terapie nebyla pro ně moc zatěžující a dlouhá, protože přeci jenom 90 minut je dlouhá doba, ty děti neudrží takhle dlouhou pozornost, je to pro ně velmi náročné a proto si jim přizpůsobuji. U teenagerů už pracujeme podobně jako s dospěláky, tam nebývá nějak velký nebo markantní rozdíl. Pouze se jich ptám, jestli chtějí u terapie rodiče nebo nechtějí. U malých dětí je to samozřejmost, ale ty starší děti už terapii chtějí bez rodičů. Vlastně já potřebuji, aby ty děti se mi otevřely, aby mi řekly, co je trápí, dávám jim různé doplňující otázky, oni na ně odpovídají a před těmi rodiči se nedokáží otevřít. Když si tak vzpomínám, tak tady vlastně žádný teenager rodiče neměl, ale to je na uvážení každého. Mně to nevadí. Zaměřím se teď na terapii u maličkých dětí, třeba 5-6 letých, protože to rodiče zajímá úplně nejvíc. Vždy se na začátku ptám, nebo na začátku, chci to vědět dopředu, buď to e-mailem nebo telefonicky, co ty děti mají za potíže, trošku si o tom popovídáme, nebo stačí, když mi to někdo napíše a chci vědět, co má být cílem té terapie. Někdy to není úplně zcela jasné. Ve většině případů ano, ale je lepší v tom mít, pro mě v tom mít jasno. Na děti se připravím a když přijdou, tak jim řeknu. Tak, já tady mám 2 plešáky, pro holčičky Mášu, pro chlapečky Míšu. Jste je hezky viděli, takový 2 plešáci. A děti si vyberou, s kterým medvídkem chtějí pracovat. Já jsem holka, tak si tady nechám Mášu. A řeknu jim, že tenhle medvídek má nějakou potíž nebo problém, ale protože jsem dospělák a nerozumím plešákově řeči, tak jsem si pozvala je, aby mi s tím pomohli, protože děti po plešákovu umí. A oni teď vlastně budou plešákoví doktoři. A to se dětem hodně líbí. Ukážu jim, na které body se poklepává, s tím, že já budu poklepávat na to dítě a dítě bude ťukat. Dětem říkáme, že ťukáme, nepoklepáváme, ale ťukáme, tak dítě ťuká na toho medvídka. A zeptám se, tak co si myslíš, že ten medvídek má za problém? A já to teď budu uvádět třeba na příkladě, že se dítě bojí chodit do školy. Tak se zeptám, tak Máša nechce chodit do školy a já nevím proč. Tak se zkus zeptat, nebo co myslíš, že má ta Máša za potíže?
Když se děti bojí, já tady mám tady válecí pytel, mám fedbuje, děti si odhodí bodky, valí se v pytli, mám tady bonbonky, dáme různé hračky, které si vezmou potom domů, jsou to hračky z Kindervéček, opravdu drobnosti, ale děti to potěší, udělá se taková příjemná atmosféra, pustíme hudbu, zapálíme svíčky, uděláme všechno tak, aby se to těm dětem líbilo. A děti obvykle po počátečním takové nejistotě, tak se velice rychle chytnou v uvozovkách a povídají. Fakt ty děti jsou strašně šikovné, že třeba rodiče se toho z začátku bojí, ale já říkám, nebojte se, ty děti, jak jsou v cizím prostředí, jsme tady na ně hodní. Já mám sama děti různého věku, od 3leté holčičky až po puberťáka, nebo máme víc dětí, tak myslím, že se s nima dokážu přátelsky bavit. Mám děti ráda a tak děti začnou povídat. Tak já si myslím, že ta Máša se bojí do školy, protože by se jí tam smáli. Říkám, a proč by se tam té Máše smáli? No a teď děti povídají, něco povídají. A my začneme postupně odťukávat to, co nám řeknou. Začneme s tím, že strach jít do školy, já ťukám třeba na holčičku a holčička ťuká na medvídka. Ukážeme, kam se ťuká a povídáme. Strach jít do školy, že se mi tam budou smát. Strach jít do školy, že se mi tam budou smát. Odťukáme všechny ty meridiánové body a já se ptám, a proč by se tam Máše smály? No, protože Máša má jít třeba před tabuli k paní učitelce a něco tam řekne špatně a děti se jí budou smát. Tak to odťukáme zase, tady to, co nám ty děti řeknou a ty se tam, no a když by se ti smáli, co je na tom tak strašného, někdy se to stává, že se ty děti smějou a děti řeknou, no, ale když se mi budou smát, tak já potom se budu stydět a nebudu mít žádný kamarády. Tak to odťukáme. Strach něco říct před tabulí, že se mi budou smát, pak odťukáme strach, že když se mi budou smát, tak nebudu mít žádný kamarády. Já se zeptám, a co je na tom hrozně, že nebudeš mít kamarády? Samozřejmě to jsou úplně hloupé otázky, ale cílem je z těch dětí to dostat. Já se neptám, co je jim, ale vždycky komunikujeme jako, že ta Máša, takže se řeknou, tak když by se té Máše smály, tak co je na tom strašného? No, že Máša nebude mít kamarády, tak ťukáme. Strach, že když něco řeknu před tabulí a budou se mi smát, tak nebudu mít žádné kamarády. A zeptám se, a co by se stalo hrozného, když nebudeš mít kamarády? No, budu úplně osamocená. Tak to taky odťukáme úplně všechno. Ta terapie trvá 90 minut a za tu dobu se stihne všechno. Když ty děti už jsou unavené, děláme pauzy, nebo si povídáme, děti si chvilku pohrají, můžou si sebou vzít svoji oblíbenou hračku. Zkrátka všechno přizpůsobíme těm dětem, aby se cítili co nejvíc komfortně a uvolněně. Jednou se mi stalo, že jsem tady měla dítko, to se úplně, když to tak řeknu, šprajclo. Udělali jsme asi 4 nebo tak nějak 4 kolečka toho EFT, odťukávání a pak to dítě už vůbec nechtělo spolupracovat. Ale i přesto mě potom maminka za pár dní psala, že problém se vyřešil. To bylo dítko, které mělo panickou hrůzu z bouřek, úplně se doma jako takhle schoulilo do klubička, nejedlo, nepilo, nemluvilo, žádná komunikace, prostě úplně dítě skoprnělo a i přesto maminka mě potom psala, že dítě bylo s babičkou venku, zastihla je bouřka a úplně v pohodě. Takže opravdu to EFT hodně pomáhá. A dokonce i když terapie není zcela ukončena. Na to jsou ty děti velmi šikovné, stačí jedno sezení a problém je vyřešený. Já potom těm rodičům říkám, co s těmi dětmi mohou dělat doma, kdyby třeba zjistili, že tady na něco zapomněli říct, nebo zjistili, že se ještě něčeho bojí a tady jsme to neodťukávali, tak jim řeknu, co v takovém případě udělat, aby sem pak už nemuseli jezdit s rodiči, ale tak to funguje i při terapii s dospělými. Já pořád jsem s těmi klienty v kontaktu, mohou mi kdykoliv zavolat, napsat, mám ráda, když mi napíšou zpětnou vazbu, když něčemu nerozumí nebo na něco zapomněli, tak jim řeknu, co dělat, aby to zvládli už doma, aby sem nemuseli chodit a utrácet zbytečně peníze, protože to EFT zvládne opravdu téměř každý. Chce to trošičku cviku. Samozřejmě je rozdíl mezi laickým a profesionálním EFT, ale o toho jsem tady já a dávám rady domů.
Tak to je asi tak ode mě všechno k tomu EFT u dětí. Kdybyste se chtěli na něco zeptat nebo měli nějaký komentář, samozřejmě budu ráda, dotazy vám zodpovím. A pokud se vám video líbilo, tak mi dejte palec nahoru a já se budu těšit zase někdy příště. Děkuji vám za pozornost a přeji vám hezký den.